A máme tady další humanitní část. Já poprosím Ivu, aby mi pomohla ještě s druhou pomůckou. Tentokrát to je trochu náročnější. Máme tady tušku a knihu, takže jistě víte, že půjde o nějakou činnost související možná s češtinou, možná s nějakým jiným jazykem, v tomto případě angličtinou. Na řadě je Tereza Havránková, která využívá storytelling v angličtině a má ráda prázdné aplikace. Já jsem už nestačila z naší knihy vytrhat stránky, aby jsme měli aspoň ty knihu prázdnou, ale ona nám určitě objasní ten výraz prázdné aplikace. Je to tvoje. Jmenuji se Tereza a přišla se vám říct něco o své cestě, o zapojení iPadů ve výuce. A moje cesta trvala 6 let, než jsem si došla k tomu, že vlastně nepotřebuji přemíru všech různých aplikacích, kterých jsem se na začátku ztrácela. Pořád jsem hledala ty aplikace, které by byly nejvhodnější pro studenty a nejnovější a nejvíc trendy. A pak jsem si přišla k tomu, že vlastně více, že méně je více. A že vlastně všechny ty aplikace nám sice nabízí různé možnosti, ale nejsou tak flexibilní, jak my potřebujeme. Já jsem matka 3 synů, což je samo o sobě práce na plný úvazek. A proto jsem musela najít aplikace také, které můžu ve výuce používat spontánně. Můžu je využívat tak, jak se mi zrovna hodí, na libovolný typ aktivity, jako je třeba speaking, writing, listening nebo reading. A aplikace, které se přizpůsobí mně, ne kterým se budu přizpůsobovat já. Takže když jedu tramvají ráno do práce a napadne mě nějaká zajímavá myšlenka nebo si přečtu nějaký zajímavý článek, tak chci hned tu myšlenku hned ten den v hodině použít. Dalším kritériem pro aplikace, které jsem si vybrala a které vám dnes představím, je, že ta aplikace musí dokázat něco víc, než dokáže papír a tuška. Papír a tuška je krásná věc, ale technologie nám vlastně umožní úplně změnit třídu tím, že použijeme aplikace, které nám umožní sdílení. Sdílení v rámci třídy, sdílení v rámci komunity, sdílení v rámci států. Takže je to takový přesah. Další výhodou aplikací, které vám ukážu, je jejich kreativita. A další krása je, že nutí děti spolupracovat. Takže pojďme se na ty jednotlivé aplikace podívat. Takže mimo to, že jsem matka 3 dětí, tak vyučuji anglický a španělský jazyk. V současné době vyučuji nebo pořádám semináře pro studenty základních a středních škol na Západočeské univerzitě v takovém místě, které se jmenuje US Point. Tam pořádáme bezplatné kurzy pro studenty základních a středních škol. Téma může být libovolné, můžou si studenti zvolit jakékoliv téma, ale musí se týkat Spojených států. Takže vám ukážu, jakou aplikaci právě v hodinách nebo na těchto workshopech se studenty používám. Je to aplikace, která se jmenuje Nearpod. Kouzlo této aplikace vám hned předvedu. Poprosím mé 2 studenty, jeden zůstane sedět skrytý a jeden přijde sem k nám, tak odvážlivec Martin. Je to aplikace, která vlastně vám dovoluje udělat vaší prezentaci interaktivní. Co já mám zde na iPadu, mají i děti na iPadu. Když já se rozhodnu jim na tom iPadu dát jiný slide, dětem se objeví jiný slide. Další skvělou výhodou je, a to vám hned ukážu, tak podíváme se na to, nám to bude fungovat. Takže já se takhle pohybuji mezi slidy a vidíte, že Martinovi se změní taky slide. Do té aplikace můžete dát spoustu věcí, můžete tam dát web content. Takže tam byla otázka, jaká je populace v New Yorku. Martin si to najde a potom v zápětí může na tuto otázku odpovědět. Další otázku, kterou jsem si připravila na Martina, je, kde se New York nachází. Tak Martine, můžeš nám prosím odpovědět, kde se New York nachází? Nebo kde leží? Tak, Pavla, ale už odpověděla. Pavla byla rychlejší, takže Northeast. Takže vidíte, že já dostávám okamžitou zpětnou vazbu. Není to nudná prezentace. Je to prezentace, kterou si řídíte vy a zároveň můžete kontrolovat, jak studenti pracují. Můžu pracovat ve skupinách, můžu pracovat jednotlivě. Ukážu vám jen další skvělou vychytávku této aplikace a to je, že já sice jsem se studentama v US Pointu, ale chci ukázat trošku z New Yorku.
Takže já je můžu vzít na takový field trip. Co pak, Pavle, kde to jsme? V New Yorku. A co to tam je? Martine. Brooklyn Bridge. Skvělý. Jo? Takže můžete mít, tato aplikace vám nabízí neskutečně možností. Field trip. A můžete také vlastně na konci hodiny studenty zabavit nebo pobavit tím, že jim pustíte písničku a oni sami si potom jednoduše doplňují ten text. Jo? Takže úplně skvělá aplikace a to velmi doporučuji. Tak, další takovou prázdnou aplikací, děkuji Martine, kterou využívám, je aplikace Adobe. Moje kolegyně už ji zmínila, takže vidíte, že tato aplikace tím, že je otevřená, nemá žádný obsah, je prázdná a vy jste ten, nebo studenti, kteří si ten obsah tam plní, tak může být použita napříč předměty. Ukážu vám zde video z hodiny angličtiny, kde studenti popisovali svoji rodinu nebo členy rodiny. Super duper. Tak, linku. Se jmenuje to video. Super duper! Super. My super sister is short. She has got long hair. She has got blue eyes. She can scream very loud. Ah! Super, super duper dad. My super dad is tall. He has got short hair. He has got green and blue eyes. He can fly. This is my... Mm-hmm. Tak, a kouzlo této aplikace je prázdná. Studenti přijdou, něco vyfotí, vy jim pošlete fotku, oni k tomu doplní hlas, hotovou stopu. Nádhera. Jo? Můžete tam dát cokoliv, co vás napadne ten den, to ráno. A studenti na to budou reagovat. Podobnou takovou aplikací vlastně ze stejné rodiny, pardon, je Adobe Post. Ve středu ráno jsem viděla v New York Times nádherný článek o tom, jak se našla zpráva v lahvi. Nejstarší zpráva v lahvi, která dosud kdy byla nalezena. 131 let stará. A to mě inspirovalo k tomu, že jsem na hodiny tvůrčího psaní s 9. třídou tento nápad přinesla a ukázala jsem jim jenom fotku té láhve a toho vzkazu. A studenti už měli doplnit ten příběh. Měli napsat, kdo byli ti lidé, nebo kdo byl ten člověk, který ten vzkaz poslal a co vlastně v té láhvi za vzkaz bylo. Ukážu vám výsledný produkt, výslednou práci. Tak. Studentka Pepi a Klárka si vymysleli příběh kluka, který byl zamilovaný do svého kamaráda, ale styděl se to říct a proto ten vzkaz poslal po moři v lahvi. Jo? A ta prezentace díky aplikaci Adobe Page vypadá takto. Není kouzelná? A opět, jelikož je to prázdná aplikace, obsah můžete tvořit sami napříč předměty. Můžete vytvořit noviny, školní noviny. Můžete vytvořit reportáž z cest. Můžete vytvořit záznam laboratorních pokusů, kde vám hoří škola a třídy a tak. Takže můžete cokoliv. Tak. Další aplikaci, kterou bych vám chtěla představit, tak je aplikace Flipgrid. Budu dneska mít na to workshop, tak doufám, že přijdete. Je to proto, že ještě pomáhám s jedním takovým kurzem na Západočeské univerzitě. Je to kurz zaměřený na pro budoucí pedagogy anglického jazyka a ten kurz se jmenuje Technologie v hodinách anglického jazyka. A protože je to dálkový kurz a mám tam spoustu studentů, tak potřebuji od nich získat nějakou zpětnou vazbu. Ano, můžu získat zpětnou vazbu písemnou formou, ale to mi nestačí. Proto využívám aplikaci, která se jmenuje Flipgrid, kde vlastně já získávám zpětnou vazbu od studentů pomocí videí. A co je na tom kouzelné, že vlastně vy si v tom Flipgridu vytvoříte svoji třídu, máte přehled,
kdo vám odevzdal úkol, kdo neodevzdal, ale i zpětnou vazbu. Víte, jak mluví, jestli se stydí mluvit před kamerou, nestydí se mluvit před kamerou a můžou se poslouchat a sdílet své myšlenky navzájem. Takže velice velká výhoda pro mě. A takovou tečku by byla aplikace Explain Everything. Původně jsem si myslela, že vám ji zde neukážu, protože už je stará, už je tady několik let a určitě ji všichni znáte. To aplikace, která vám umožňuje vytvářet si prezentace, ale krásně vizuálně. Můžete si ty prezentace namluvit, můžete hýbat s obrázky, ale protože nedávno tam ta aplikace byla trošku updatovaná a teď je opravdu naplněná různými prvky, jako jsou animační prvky a jinými, tak stojí za to jí zmínit. Je to aplikace Explain Everything a já vám teď pustím prezentaci, kterou vytvořil můj syn a na téma skupenství vody. Můj syn, nejstarší, tomu je 10 let, ale tuto prezentaci vytvořil, když mu bylo 8 let ve druhé třídě. Den. Já vám chci dnes ukázat skupenství vody v různých sportech. Prvním skupenstvím vody je pevné. Může to být sníh, na které můžeme dělat třeba snowboarding, nebo frýsky, nebo třeba snowskate. Další formou pevného skupenství vody je led. Na ledě se dá hrát curling. A nebo taky hokej. Dá se na něm také jezdit na skeletonu. Tak. Další skupenství vody je skupenství kapalné. Na vodě v kapalném skupenství se dá třeba surfovat. Dá se tam hrát vodní pólo nebo jezdit na wakeboardu. Třetím vodním skupenstvím je skupenství plynné. Plynnému skupenství vody se říká pára. O sportu v páře nic nevím, ale vím, že po sportu je příjemné si zajít do parní komory. Děkuji vám za pozornost. Projekt vytvořil Jan Havránek z 2. B v roce 2016. A na závěr bych tedy jenom chtěla říct, že každý jsme jiný a každý si budeme vybírat aplikace podle jiného klíče a podle toho, jaký jsme, jestli jednáme spontánně nebo potřebujeme tu přípravu, důslednost. Takže nejde o to, jestli si vyberete Nearpod nebo Explain Everything, Flipgrid nebo Adobe Spark, ale je důležité zachovat si jednoduchost, mít pár aplikací, po kterých šahnete a víte, že vždycky budou fungovat. Takže na závěr bych vás chtěla poprosit, abyste si zamysleli nad tím, jaké jsou pro vás ty 5 apps a zkusili aspoň jednu zmínit vašemu sousedovi, který sedí vedle vás. Děkuji.